Dobré ráno. Dobrou půlnoc. Dobrou. Ahoj všichni, vítám vás u nového videa. Dneska je neděle. Že jo? Už jo. Neděle asi 4 hodiny ráno a my jsme s Kubou akorát na letišti, jdeme k gateu a letíme na Malorku. Akorát jsme nastoupili do letadla a zjistili jsme, že s náma letí Brixy jako letuška, takže mám fakt radost, tak jestli sem přijde, tak vám ji pak natočím. Jak se ti sedí? Málo místa. Je to fakt hodně sedaček tady. A jsme na Malorce, moc jsme se nevyspali teda, let trval asi 2 hodiny, já jsem spala tak možná 20 minut, o trošku díl, ale... To se to povedlo, no. Ale je to ale strašný, dobrý. Jak je tam tak málo místa. A viděli jsme krásný východ slunce. Juhu! Jak jste viděli, tak my už máme naše kufry a teďka jsme si našli, že autobus, kam jedeme, nám jede za 2 hoďky, takže máme ještě chvilku čas. Já jsem si ještě doma připravila svačinu, bo si na letišti v Praze koupil paníny, tak konečně na něj přišla řada. No a jdeme se teda nějak občerstvit a budeme pokračovat dál. Já úplně miluju to, když přijedeme někam na dovolenou, vyjdeme ven a jsou tady palmy prostě. To je úplně jasný pak, že jste na dovče. A teďka teda jdeme najít ještě nějaký autobus, aby jsme dojeli do centra, do Palma de Mallorca a odtamtud potom pojedeme dál. Jsme zjistili, jak tady fungují autobusy, takže ten nám jede za hoďku, potom budeme pokračovat do Colonia San Jordi a teďka jsme si teda ještě sedli tady hnedka naproti do takového baru, já jsem si dala džus, Kuba pije pivo. Dovolená. Tak na zdraví. Tamhle je náš autobus, kterým jsme přijeli, my už máme zase naše kufry a teďka jdeme k hotelu. Kuba to tady už trochu zná, protože tady už byl, takže nás vede. A je teda pěkný vedro a já mám ještě pořád dlouhý kalhoty. A tohle už je náš hotel, tak my se jdeme ubytovat. Náš pokoj ještě nebyl připravený, takže teďka jsme ještě na chvilku u hotelového bazénu, ale je to tady úplně skvělý, takže já jsem spokojená. Hnedka jsme skočili do vody, teďka už se namažím a za chvilku se teda budeme ubytovat, až ten pokoj bude připravený. Tak teďka jsme byli u bazénu, trochu jsme tam usnuli, ale už jsme na pokoji, tak je to takovýhle hezký malý pokojíček a máme úplně krásný výhled. Tak se to otvírá, takhle. Máme úplně krásný výhled. A tamhle takhle je náš bazének. Akorát tamhle teda je západ, takže je škoda, že úplně neuvidíme západ slunce. Ale je to krásné. Jsme zabydlený, namazaný a teďka jdeme prozkoumat okolí. Takhle vypadá náš hotel zepředu, ještě s bazénem a tady, kdo chce, tak si může rovnou po žebříku slézt do moře. Tak to určitě tak ještě vyzkoušíme. Jdeme dál a tamhle ta pláž naproti je náš cíl. Tak schválně za jak dlouho tam dojdem. Máš hodinky? Ne. Já taky ne.
už jdeme z pláže domů, za chvilku bude večer, takže na tu se těším, já už mám hlad jak blázen. A ještě po cestě jsme potkali supermarket, takže si asi koupíme něco na večer. Na pokoji, po sprše a hurá na večer. Já musím říct, že se fakt nemůžu dočkat a hlavně jsem zvědavá, jak ta večeře bude fungovat, jak tam budou mít jídla, protože to je teda podle mě taky docela důležitý v tom hotelu vždycky. Takže my se celý den těšíme na to, jaká bude večer a hlavně jaká bude zítra snídaně. A je to tady, je to večeře formou bufetu, takže já jsem si vybrala několik druhů brambor, mám tady i něco s hráškem, tohle to je nějaký zelí se slaninkou a tady grillujou čerstvou rybu. Takže fakt super, Kuba si dal gazpáčo a pak taky tady nějakou směsku. Tak dobrou chuť. Tak teďka už je druhý den ráno, já jsem teda po večeři úplně usnula, asi to bylo tím, jak jsme letěli přes noc, tak jsme vlastně skoro vůbec nespali. Takže jestli vám přijdu rozespala, tak máte pravdu, protože já jsem spala asi 10 hodin, což si nepamatuju, že by se mi někdy stalo. Takže jsem se docela dobře vyspala, ale znamená to, že jsem nestihla včera večer sestříhat tenhle vlog, takže závěr natáčím teďka. Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo, my jsme si první den užili úplně skvěle a těšíme se, co budeme dělat dneska. Tak se mějte hezky a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj!